Když nám nevyšel Gamble v CSku, tak nám vyjde Gamble ve hře. Tohle je hra, která se jmenuje Otevírej a prodávej. Se bude jmenovat Utíkej tam. Pán už čeká, ale smrdí, takže se jdi opláchnout. Gamble říká, jdi na to pomalu. Ale tohle není Gamble, tohle je hra. A proto budeme otevírat Pokémony. Přesně o tom je tahle hra. Vypadá to, že to bohužel bude muset nosit ručně. No. Takže, za kolik to dáme? Prodává se to za tolik, tak to dáme za tolik. To určitě někdo bude chtít. Otevřete obchod. Vstupujte, vstupujte. Když by první odvážlivec. Já to říkám, on více dobrý, on více dobrý. Jestli jsi vzal jeden balíček, tak už do tohohle obchodu nechoď, ale máš štěstí, že jsi jich vzal trošku víc. A jestli nebudeš platit kartou, tak vypadni. Bohužel. Já a počítá to nevím. Přijďte zase, pane. Že by. Ale ty jsi smrděl minule. Už jsem se vykoupal. Šéfe, ty jsi no mé drak. Brýle ze zlata, viď? 24 karátů. A tak ty jsi tady byl minule, šéfe. Nevadí, oni mě mají rádi. No tak takhle se pozná správnej. Kartou hezky zaplatí. Co když mu tam dáme? Třeba takhle, jo? Jak to týpek vidí, však je 2 metry ode mě. Tak cokoliv jsi si koupil teď. Tentokrát moc ne, no. Bohužel. Tak ti vrátíme, hele. Můžeme mu vrátit víc. Já mu vrátil 9. Aha, už to jde. Paní, ale vy tady smrdíte. Zelená hlava jak bažina. Tak to ne, to ani neobsloužím, paní. Já si jdu otevřít Gamble, to počkáte chvíli. Nezajímá mě. V téhle hře, ano, můžete otevírat i Gamble. O tom je tahle hra. Nic moc. Tak to je kouračka. Na kolik? Dobrý, jsem v profitu. Ty krásu za 4. A to je všechno. Nevadí, profit 5. Profit 6 dokonce. No neber to. Nic. A gamba, boom. Boom. Cože? Za 8. Halo. Takhle nefunguje v reálu, to bych otevíral Pokémony non-stop. Kámo, to je gamba. To je odpad. Odpad. Samej odpad, paní. Doufám, že paní na mě kouká. Doufám. 12, 5, kámo, tak 4, 5. Halo, to je balík za... Viděla jste to? Vy celkem smrdíte, jako.
běžte se vykoupat. Doporučuji. Vy to máte za 24, no jako že smrdíte, tak tohle vám trošku jako... Čau. Nigga! Tak. Příště negry neobsloužím, jo, abys věděl. Nevadí. Ej to... Pane, ale tak vy jste tady dneska asi po třetí. No. A vy to máte za krásných $76. Paní celkem kočanda. Tak teď, to je ono, to je... Já to říkám, to je ono, to je ten. To je balík za 20. Paní, vy jste se vysprchovala. Jak chcete, budete kupovat jenom 2 balíčky, budete mít peněženku plných drobných. Jak chcete, ale. Jo. Příště nechoďte. No ale paní, na to, že jste minule smrdila, tak tentokrát hezky voníte. Víte, co jsem říkal? Že někdy neobsloužím. Ale tak vy jste výjimka. Ale vy jste takovej spíš připálenej, jako palačinka, nevadí. No a... Hezky zavířeme. A zasmrdí. A ty jsi sem chtěl jít. Pro vás to byla sekunda. Pro mě to byla hodina. Takže otevřeme obchod. A přistupme blíže. Máme tady 2 hrací stoly. Plno kartiček. A kartičky, které jsem vygamblil za dost velký ceny, což ale paní si... Pane, vy jste si vzal 2 kartičky. A jednu. No, a $7 v kapse. Za to se vůbec nezlobím. Jo, a ty jsi takový připálený, nevadí. Peníze jsou. Ta si vzala za. Jenom nevadí. A tohle bude celkem drahý. Tohle bude celkem drahý. 16 chceš vrátit, jo. Co když jí vrátím 30? 70 a 70 jsem získal. Takže ono prostě, když tam dám 100, tak se mi nemůžu jí dát prostě víc, takže... Hodíme sem. Cože? Takže tady bych to ukončil, dnešní video, to je konec a čau.